Schuss autobus sedí. Teď to mi máme spadne. Čus autobus sedí, tady je Petr Svetr a dneska vás vítám u dalšího videa. A dneska si zahrajeme zase záchvěv vzduch. Pan Zlouník se nám objevil zpátky. Co dělat? Jo tak. Zapálit. No tak si vem háček, ne? OK. Dobrý. Máme keblík vody. OK. No jo, potřebujeme. Ježiš, OK. Tak. Co to tady bylo? Co se to tady zlatilo? Co jo? Wow, a co teď? Ježiš. Jo. Tady. Tak. No. OK, už se ta pára... Co? S tím? Jo tak, jak to máme zavřít? Ježiš. Pára. 4 stupně. Ty jo. To tady je pára úplně. Ježišmarjo, tady pára všude. Co s tím? Je to tady všechno kouří. Ježišmarjo, teď se to tady všechno kouří. Já nevím, kam mám jít už. No jo, no tak. Co s tím? OK. S tou bačkou. Aha, OK, tak jdeme o výtahu. Už to trošku žve, nevadí. Tlačítka. Knoflík tady chybí, takže nemůžeme jít do výtahu. Škoda. Tam nahoře bude nějaký jumpscare, takže se nelekejte. Protože lidi, já vždycky všechno vím dopředu, protože já jsem předpovídač budoucnosti. Protože vždycky, hele, jakmile třeba řeknu, že se mi tato hra začne sekat, tak se mi bude sekat. Já jsem prostě předpovídač budoucnosti. Snad to chápete, doufám. Děkuju. Tady mám krásný sofíčko a jdeme dál. No jo, a co s tím? Aha, OK. OK, baby. Máme tady hledačku. Takže si dávaj pak kámo. Já jdu na to, lidi. Tak to mi zabralo 10 minut. Výborně, protože je výborný, to je vždycky výborný, když to zavede třeba 10 minut. Tak. OK. Oh yeah. Pořád nemohu najít Brandon. Prostě. Vím, že jej chtěla navždy mít ve svém medailonku. Ale tomu je taky konec, kdo ví, kde obě věci byly v mém nočním stolku, ale pak prostě zmizely. Tak zajímavý, to si přečtu, tady blá blá blá. Stále přečtu a jdeme dál. Už se tady zase něco děje. Už se trošku začínám bát. Co nám? Oj. Jo. Ty. Ty. Teď jsem se vám mega vyděsil, že to... Přijelo po nás. Teď jsem se fakticky mega lekl. Lidi, to fakt ale už není sranda tohleto, stále ta hra mi nahání hrůzu. No. No ještě si tady udělej selfie, ty bogy. Tak ráno, počkat.
Viděl jste to? Ona tady byla v rána, teď zmizela. Kas, to tady trošku vemu. On píše. No, tak to je teda výborný. Ne, já jsem to chtěl přečíst. Richard je bez sebe žalem, ale i ten největší smutek časem přejde. Možná bych ho měl rozptýlit vyhlídkou na novou nevěstu. Vypadá to, že no tak přečtěte si to sami, tady to slovo, já to neumím vyslovit. Ketchreidnen je do něj zakoukaná. Ti dva by se k sobě skvěle hodili. Teď musím ukrýt klíč z Brenzena medailonu. Richard ho má uložený ve své ložnici spolu s jeho uhořelým protějškem. Myslím, že ho dám do svého trezoru. Tak zajímavý. Takže ono to je v trezoru. No jo, ale já zatím nic nemám. Tak to byl způsob, jak mě zabít nakonec. Kódy jsou poslední číslice z prvních let. Počkat, číslice z prvních let? To jsem nějak nepochopil. A tak můj první rok je 2. No tak můj rok, když jsem měl rozum, tak to mi bylo 4 roky. A když jsem měl ještě větší rozum, tak mi bylo 5, a když jsem měl ještě větší rozum, tak mi bylo 7. Když jsem měl už velký rozum, a když jsem měl teďko největší rozum, tak mi bylo 10. No, výborný. No jo, ale co to heslo? Co děje? Viděli jste to na té soše, co to tady měla, tady u toho hrudníku, co to tady měla. No to radši nebudeme rozebírat, radši si to nebudu ani všímat. Palek. 9. Počkej, nepatří to náhodou do toho výtahu? Já to věděl. Easy business. Tak jdeme ven. Tak jdem. Ježiš, je tady zase tma. No. To už bude taky na dlouho, tak já to střihnu. No nicméně lidi, vynahradil jsem si na to hodinku, no už jsem tady asi půl hodiny hrál. Koncert, no. Výborně máme koncert, daleko. No. Ježiš. Ježiš, musím být velice opatrný. Sakra. Jo! Kámo, tak ty ještě, aby si spadl, ty jo, jinak by tady z nás byla úplná placka jako palačinka, ty jo. No ještě, že se nic takového nestalo. 3. Víte? Lidi, já si to potřebuji přečíst. Přijď dnes v noci doma k majáku. Přijď dnes k noci majáku. To lidi, jinak jsem byl docela chytrej. Dobře. On se to někdo snažil přeškrtat. Opět mi napsal James. I když si jeho oddanosti naší rodině vážím. Měl bych ho pokárat?
věřit? No, no to je jedno. Musí si uvědomit, že služby jeho rodiny, přesto, že trvají již po 6 generací, mu nedávají právo za nás činit rozhodnutí. Zajímavý. Jinak bychom ještě spadli. Tak. Jo. Sakra. Rozbil se nám výtah. Ne. Co to? Ruka. Bože. Co to bylo? To vůbec ani nevypadalo pěkně. Se z toho snad zblázním. Co to bylo? Tak já se tam budu vrátit. Tak já se trochu bojím. Jo. Ok, já přestanu bláznit, ale tohle už bylo jak z hororu. Tohle už nikdy příště rád nebudu. Takže uvidíme se za rok, až bude další díl. Ne, kecám, prosím vás, já bych tuhle tu hru natáčel celý den skoro, klidně. Já pokud by se mohl dělat vidíte, co je tady to? Jak se z toho zvedá kufr, radši jdu pryč. Ne, lidi, já vím, hele. Lidi, já vás dám. Není pochyb, že je za ním Brenda. Nebo spíš její duch. Musím se jí jednou navždy zbavit. Ty. Tak máme meč aspoň, nebo tu. No tak já to mezi tím střihnu, než se mi nabije typ. Podle mě to netrvalo ani 2 vteřiny a typ už je nabitej. Sakra. Tak já to potřebuji vyrazit, nebo co s tím mám dělat? Je to klíč! Počkat, nebo to... Tak já už jsem si myslel, že to je kus toho klíče. Něco tady je, tak já to teda vemu, tak nemůžu nic. Tak pinze tu ne, tak. Ježiš, já už nevím, co mám zakra dělat, ale tady je něco. A tak nic, no. No ale jinak je to tady moc krásná vila, když je to naše vila a straší tady, tak přesto i tak je to krásná vila. S tím, prosím tě, člověče. A tak já zkusím ti kombinace, prosím tě. Tak jo. Tak já tady zkusím úplně všechny. Já jsem taková trubka, mohlo mi to dojít úplně dávno. Tak si spojíme. Jo, ta paní, jo, oheň. Ne, stoj. Viděl jste to? Kristovo, nožičko. Co budeme dělat? Co pak jsem nějaká teleskopická hračka? Aby mě tady strašil nějaká žena? Co pak jsem nějaká teleskopická hračka? Abyste náhodou věděli, já nejsem hračka. Já náhodou lidi nejsem hračka. Já nejsem nějaká hračka na hraní, jakože. Ty, ona si ta paní úplně o mě myslí, že jsem nějaká teleskopická hračka. Richard je mrtvý. To si už přečtěte sami, protože už stejně už je skoro konec dnešního dílu. Tak si to přečtěte sami. No, stejně se vám můj hlas nelíbí, že ne?
Já vím, lidi, já mám příšerný hlas. Děkuji. Takže lidi, pokud se vám dnešní video samozřejmě líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, no a to bude asi všechno z dnešního videa, takže já tím čus!